Staráme se o vaše zdraví, jako by bylo naše vlastní. Posloucháte další díl podcastu O krok napřed od RBP zdravotní pojišťovny. O tom, jak žít život na maximum, ve zdraví, pohodě a rovnováze. Vítám vás u dalšího dílu O krok napřed, podcastu RBP zdravotní pojišťovny. Mé jméno je Tereza Reková a máme velkou radost, že pozvání do dnešního dílu přijal epidemiolog, odborník na prevenci, tropické a cestovní očkování a děkan Lékařské fakulty Ostravské univerzity Rastislav Maďar. Dobrý den. Dobrý den. Rastislave, prozraďte nám. Vy jste propagátor očkování. Kolik píchanců už v sobě máte? Dokážete to spočítat? To asi úplně nepůjde, já se očkuji už velmi dlouhou dobu a teď nemyslím to dětské očkování, to bych úplně vynechal, ale jenom takové to nadstandardní, které jsem si nechal aplikovat, tak mám zapsané 2 ty žluté mezinárodní očkovací průkazy očkováním a já už očkuji někdy i sám sebe, když to nestíhám za kolegy, tak si prostě v ordinaci vyndám z vakcínu z lednice a píchnu se do ramene. A v zásadě je to tak bezproblémové, že téměř není co řešit. Výborně toleruji očkování, neměl jsem nikdy žádné nežádoucí reakce. A tím, že cestuji po celém světě, tak prostě nechci nakazit ani sebe, ale nechci ani to nemoc přinést na někoho, ať už blízkého, nebo na své studenty, na kolegy, na pacienty. Takže snažím se chovat zodpovědně vůči svému okolí. Řekl jste, že jsou nějaká povinná očkování, nějaká nepovinná. Co vlastně tady v Česku patří mezi ta povinná očkování? No, povinné jsou vlastně 2 vakcíny jednou, a to pro dětskou populaci. A to je takzvaná hexavakcína, která se aplikuje po dovršení věku 2 měsíců. A potom ve 2. roce života je to trojvakcína spáničky zardinky příušnice. Ano, a potom se ještě přeočkovává takový těmi rozloženou hexavakcínou, to znamená záškrtatelnost černý kašel mezi 5. a 6. rokem, potom ještě mezi 10. a 11. a tak dále. Ale ty skutečně 2 takové povinné, na které se hodně dbá, hlavně v těch zařízeních předškolního věku, kam vlastně bez těch 2 vakcín děti nemůžou přijmout do klasického předškolního zařízení, s výjimkou posledního roku školní, teda předškolní docházky, kdy vlastně už ta návštěva té školky je povinně stanovená, tím pádem to dítě tam jít musí bez ohledu na svůj očkovací status. No a jak se to teda řeší, když to očkování třeba nemá, tak... No, paradoxní je, že vlastně ten systém je nastavený tak, že to dítě v tom posledním roku té předškolní docházky může bez toho očkování, to znamená v 5 letech ho vezmou do školky bez očkování, zatímco ve 4 letech ještě ne, protože no, tam to není povinné. A ten vymáhací mechanismus, a musím teda říct, že orgány ochrany veřejného zdraví, to znamená krajské hygienické stanice, k tomu přistupují velmi neradí kolegyně, a hrozí tam teda jednorazová pokuta ve správním řízení například, což je poměrně nízká částka na úrovni 10 000 korun, a potom, a je to jenom jednorázově, takže spousta rodičů tak nějak jako s tím úplně problém nemá, tak si dají zapravdu tím, že to zaplatí, ale potom, a to je daleko větší komplikace, že to dítě nemůže do větší části vlastně toho předškolního zařízení, do větší části toho období. Ale zase i dnes jsou různé soukromé dětské skupiny a podobně, kde by se to sice mělo taky hlídat, ale v zásadě se to různými způsoby dá obejít. Ale my vlastně nechceme dávat žádné sankce, ale my bychom byli rádi, aby lidé dali na evidence-based medicínu a medicínu založenou na důkazech. A vlastně je asi zbytečné, aby rodič laik, který nevystudoval medicínu, se snažil jako bádat nad tím, jestli ano nebo ne. Tak jako já jako lékař nebádám nad tím, jestli ta myčka je taková, nebo ta pračka, kterou kupuje, taková. Prostě pro mě je ten vlastně postup takový, že se zeptám prodavače, kterou má on doma, a tu si vezmu, protože on se v tom orientuje. Takže vlastně já chápu, když se mě někdo zeptá, a jaké očkování má vaše dítě, a když řeknu, že má toto, a on řekne, tak já chci to stejné, protože velmi logicky vychází z toho, že své dítě miluji a nikdy bych teda ho neohrozil ničím, a když jsem ho očkoval, tak pro něho tím chci to nejlepší. Vy jste tady zmínil, že vlastně někteří rodiče tomu nevěří, ale proč tomu nevěříme? Proč nedáváme na ty důkazy, jak jste řekl, evidence-based medicína? No, za to může trošku původně internet, protože první takové fámy vycházely o škodlivosti vakcíny proti spáničkám, vycházely z jedné podvodné studie, která následně byla stažena, ale ta škoda už byla
už se stala. A potom už se to šířilo různými řetězovými maily a víte, že každý je různě individuálně vnímavý na ty dezinformace, které teď už to slovo máme jako běžně ve slovníku, ale kdysi koncem 90. let nebo začátkem tohoto století, momentálně 21., tak to nebyla ta naše společnost alespoň až natolik rezistentní vůči těm dezinformacím. A dnes už je to velmi jednoduché vypustit jakoukoliv fámu přes sociální sítě. Na druhou stranu takové světýlko na konci tunelu vidím v tom, že ta mladá generace už je naučená přistupovat ke všemu, co slyší a vidí, poměrně kriticky. To znamená, už to nepřebírají jako kdysi za socialismu starší generace i ode mě, že co se napsalo, tomu se věřilo, ale oni dnes naopak jsou k mnoha věcem skeptičtí a mají tendenci tomu nevěřit nebo si to sami ověřovat. A to je to správné řešení. V podstatě mimochodem já jako lékař je úplně jedno, jako co si já myslím osobně jako člověk, ale já musím léčit své pacienty podle toho, jaké mám objektivní důkazy. No a i proto jako můžu doporučovat například homeopatii jako placebo, ale ne jako hlavní léčebnou metodu jako pro většinu pacientů. Říkáte, že mladé generace, no, říkáte, že mladá generace už je trošku kritičtější. Zároveň to může znamenat, že stejně můžou být kritičtější i k tomu očkování. Jaké jsou teda výhody očkování? V čem je to dobré? No, vakcinace jako taková je vlastně forma takzvané aktivní imunizace. To znamená, vy se předem připravíte na kontakt s nějakou nákazou, která se běžně vyskytuje v populaci. A ty vakcíny logicky, protože ten proces je extrémně nákladný finančně, časově. To jsou vakcíny, které se testují 20 let, například stojí to několik miliard dolarů. Takže je logický, že ten, který jaksi sponzoruje ten vývoj té vakcíny, tak, nebo ten, kdo ji vyvíjí, tak ji vytváří hlavně proti nemocem, které jsou buď smrtelné, nebo způsobují obrovské finanční škody, nebo významně snižují kvalitu života a tím pádem jsou sekundárně nákladné pro tu společnost a pro stát. A vakcín v podstatě až není až tolik, jako když si vezmete, že různých patogenů, které jsou schopné ublížit člověku, je 1500 i víc, tak těch vakcín je skutečně jenom pár. Takže je to aspoň to minimum, které máme k dispozici, abychom se předem chránili. A ta aktivní imunizace znamená, že my podáme něco, co vypadá jako původce u většiny vakcín, no, protože jsou neživé a živé vakcíny. A drtivá většina jsou neživé vakcíny. A u těch podáme jakoby maketu toho původce, a to takto zjednodušuji pacientům, jo, jinak, aby to je poměrně komplikované téma, podáme jakoby maketu toho původce, ten organismus zavnímá, že byl napaden a vytvoří si protilátky a nebo si aktivuje i buněčnou imunitu. To jsou dvě složky základní imunitního systému. A potom, když se potkáme s tím skutečným původcem, už ne s maketou, ale se skutečným, s takovým, kterým já mohl velmi ublížit, tak ta příprava díky té imunizaci nás ochrání před tím, aby vůbec tu infekci způsobil v lidském těle. No, takže takto jednoduché to je. U živých vakcín je to trošku komplikovanější, ten proces je komplexnější a potom máme ještě jednu zvláštní kategorii a to přinesla covidová pandemie a to jsou ty messengerové vakcíny, které jako první nenesou... Ty jdou přes internet, přes messenger, no, přes Facebook. Ty vlastně skutečně nenesou toho původce, oni neobsahují toho původce ani v živé, ani v neživé formě, ani jako maketu, ani část toho původce, ale obsahují jenom jako kód pro to, aby ta buňka očkovaného organismu si ty struktury toho původce vytvořila sama v sobě. A tím pádem ta imunizace je takto efektivní. A mimochodem ta mRNA technologie, jak jste možná jste to taky slyšela, za covidu se říkalo, že to je tak jako šité horkou jehlou, že to vzniklo rychle a to vůbec neodpovídá skutečnosti. Ty molekuly mRNA se zkoušely už na zvířatech 70. letech 20. století. V 80. začaly probíhat prvé studie, prvé testování na lidech. Ale faktou je, že ta vakcína způsobila horečnaté stavy a nežádoucí reakce, takže se to odložilo na poměrně dlouhou dobu a zhruba tak 15 let před covidovou pandemií dva vědci, kteří za to v loni získali Nobelovou cenu za medicínu, vyvinuli způsob, jak vlastně tu mRNA molekulu obalit do takového tukového obalu, do takové vakuoly a tím pádem se snížil výskyt nežádoucích reakcí, když se aplikovala ta mRNA vakcína a to znovu oživilo jejich testování a používání v lidské populaci, ale zkoušeli se primárně na chřipkové vakcíny. Až teda covidová pandemie ukázala, že teda je to potřeba na covid, na SARS-CoV-2 virus, tak se to použilo s velkým úspěchem, musím říct, protože počet očkovaných je přes více než, myslím, kolem 1800
18 miliard, jako 18 miliard jako lidí, dávek se očkovalo teda. A ten profil bezpečnosti byl jako vysoký a rozhodně jako ten benefit, který to očkování přineslo, byl obrovský. Mnoho lidí si ani neuvědomuje, že vlastně vůbec nejhorší varianta, která dorazila do České republiky, byla indická na podzim roku 2021, později se značila jako Delta, ale ona už tu naši populaci sice zabíjela, ale ne až tak moc jako ta předchozí britská. A to, proč nezabíjela až tak moc, bylo, že už velká část populace na podzim 2021 byla proočkovaná proti covidu, zejména té rizikové populace. Takže my jsme jasně viděli na datech, jako jaké dobro to očkování přineslo. Vy jste tady zmínil nějaké nežádoucí účinky, které mohou nastat u různých vakcín a různé nežádoucí účinky. Co to vlastně teda znamená, když mám nějaký ten nežádoucí účinek nebo když prostě ta moje reakce je opravdu velká? Spoustu lidí to má jako argument, že vlastně teda se nebudou očkovat, protože třeba nechtějí mít tyhle ty reakce na to a tak dále. No, ve své podstatě, když proděláte nemoc, tak to je úplně to nejhorší ze všeho. Když si dáte očkování, tak velmi pravděpodobně ta reakce nebude buď vůbec žádná. U většiny, kromě, že trošku cítí místo v pichu, nemá většina očkovaných vůbec žádnou reakci. My vidíme v reálné praxi, a to mluvím za celou síť našich center očkování a cestovní medicíny, kde máme desítky tisíc aplikací, přes 50 tisíc aplikací ročně. A ty nežádoucí reakce vidíme fakt velmi, velmi málo. Nad rámec skutečně toho, že si leží přes noc na rameni očkovaném a že ráno trošku cítí to ramínko, což je banalita. I zvýšenou teplotu vidíme poměrně málo. Občas u někoho může bolest hlavy být, ale to jsou velmi vnímavé osoby, za sklonem k migrénám například, nebo může být únava, jo, ale zase to je banalita. Když vás postihne ta nemoc, a opakuju, že vakcíny se vyvíjí hlavně proti nemocem, které jsou závažné, život ohrožující, tak v porovnání s těmi následky té skutečné nemoci, a my vidíme v nemocnicích ty lidi, co nebyli očkováni, dostali tu nemoc, jak potom dopadnou, jako s trvalou invaliditou, nebo dokonce umírají na ty nemoci, tak je to úplně neporovnatelné, ten benefit versus to riziko nežádoucích reakcí. Samozřejmě se stává, a to je s velmi nízkou frekvencí, že jeden z několika set tisíc očkovaných nebo jeden z milionů má nějakou větší reakci, ale to je už logicky, když zaočkujete milion lidí a nic jim zásadního není a jeden má nějakou těžší reakci, tak to asi není úplně chyba té vakcíny, ale je to určité nastavení toho organismu jako takového a když mu to udělá ta neživá vakcína, tak stejný stav by mu vyvolal jakákoliv z těch infekcí, proti kterým chrání. Takže je to mnohem horší ještě. Ještě horší možná, takže je to jenom otázka vlastně času. A i když si vezmete živou vakcínu, tak živá vakcína sice obsahuje živého původce, ale oslabeného, já říkám, že jako chodí ten virus o berlích a jako není prostě úplně jako v plné síle. A když to porovnáte se skutečnou infekcí, kterou můžete potkat někde na ulici, tak se to opět nedá porovnat. Takže i když u těch živých vakcín může být, dejme tomu, ta zvýšená teplota, tak je to s tou nemocí samotnou, je to většinou skutečně jenom banalita. Ale nepodceňujeme to, velmi přísně to sledujeme a ten, kdo má za to největší zodpovědnost, jsme my očkující lékaři právě, takže nechci, aby to tady vypadalo, že to nějakým způsobem jako odsouváme na vedlejší kolej. Velmi seriózně se tomu vždycky věnujeme a dokonce každý lékař má povinnost to hlásit. Pokud by to nehlásil, tak by byl řešený vlastně Českou lékařskou komorou a měl by z toho velké problémy, takže ty reakce, které nejsou očekávané anebo jsou závažnější, ty se musí hlásit okamžitě. U těch banálnějších, tam je to otázka toho, jestli když očkujete v chřipkové sezóně, jestli to už není nějaká nemoc, kterou ten člověk mezi tím dostal a podobně, tak se to musí odlišovat. Ale v zásadě my to nemusíme vyšetřovat, jestli to vakcína to způsobila nebo ne. My nahlásíme podezření a potom šetří se to v následném procesu. Ale dovolím si tvrdit, že očkování je jeden z nejlepších vynálezů, které lidstvo dostalo nebo si vytvořilo samo. A když včera jsem akorát o tom mluvil s jednou pacientkou, kterou jsem očkoval proti žluté zimnici a říkal jsem jí, není to zázrak, vyjedete do Afriky, tam je žlutá zimnice, to je smrtelná nemoc. Já vám dám pod kůži 0,5 ml tekutiny a do konce života máte proti té smrtelné nemoci imunitu. Tak takhle geniálně to funguje. 0,5 ml tekutiny podáte jednou za život do svalu a už nikdy se té smrtelné nemoci nemusíte bát. Co by za to dali lidé před 100 lety, 150 lety, kdy se západní Africe říkalo hrob bílého muže? Mm-hmm.
vždyť takových nemocí je obrovská hromada a nechat se očkovat proti všemu, je to vůbec v našich silách a má to smysl? No, nemocí je velké množství, vakcín zase až tak moc není, navíc jsou kombinované, dejme tomu těch, ta hexavakcína máte 6 v jednom. Pořád mutují ty nemoci, že jo, tak to je potom... Ano, u něčeho mutují, tak na to potom reagujeme tím, že vlastně například chřipka, typický příklad, tak tam se musíme nechat zaočkovat každou sezónu novou vakcínou, takže jednou za rok si dáte novou vakcínu proti chřipce a ta nová vakcína obsahuje většinou 2 ty stejné jako v loni a 2 nové antigenní typy, aby se reagovalo na to, co se objevilo mezi tím. Potom se může stát, že vám bouchne nějaká nemoc, jako nám teď černý kašel, kdy máme nejvíc případů za posledních 65 let. Ale podívejte se, kdybychom se takhle bavili před 10 lety a podívali bychom se na rok 2024, tak málo kdo by typoval, že po 65 letech v tom roce 2024 bude největší epidemie černého kašle. Naopak, každý si myslel, že ty infekční nemoci budou ustupovat jako v tom 21. století. A nejenom černý kašel, ale máme tady například záškrt po desítkách let. Tak když se to vrací, tak to očkování asi nemá cenu, ne? No má, ale ta odpověď je, že vlastně, víte, když jsem byl já dítě, tak se používala vakcína, která měla 2 500 antigenů. Tím pádem měla i mnohem více nežádoucí reakcí. Dnes ty vakcíny jsou tak vyčištěné, tak purifikované, že celé pravidelné očkování má řádově desítky antigenů jenom. No ale na úkor toho, že jsou tak jako jemné ty vakcíny upravené, tak vlastně oni chrání kratší dobu. A to znamená, odpovědí na to je, a to se teď stalo, Národní imunizační komise to doporučila, ministerstvo zdravotnictví to schválilo, že se zavede bezplatné další přeočkování v dospělém věku. Že si nedáte jenom tetanus v dospělém věku, ale že budete mít bezplatně, nebo budeme mít bezplatně i černý kašel, jednou do 65 let, jednou na 65 let a automaticky zdarma u lékaře. A potom ještě v každém trimestru každého těhotenství. Takže to je odpověď jenom zvýšit frekvenci a to, že si dáte jednou za 10-15 let nějakou vakcínu, to úplně ten... A ještě možná mnoho lidí se bojí toho, že jako to zatěžuje imunitní systém. Mimochodem toto bohužel říkají někteří lékaři jako laikům, že já vám nechci zatěžovat imunitní systém, já nedám 2 vakcíny na jednou, tak samozřejmě pokud tam je nějaký důvod, tak to respektujeme, ale když podáte jednu neživou vakcínu, tak ona vyžaduje za momentální zapojení 1/10 000 kapacity imunitního systému. Takže když máte 2 vakcíny, tak jsou to 2/10 000. Takže ten imunitní systém je stále plně připravený plnit ty svoje další funkce, bojovat s patogeny a podobně. A nikdo se nemusí bát, že se mu nějak přetíží imunitní systém. Navíc dle vyhlášky by se nemělo očkovat častěji než jednou za 2 týdny. Samozřejmě, když je schéma vzteklý, že je 0-3-7 dní, tak budíš. Ale standardně vlastně nedáváme vakcíny, i když byste přijala, že někam dorazila byste na centrum cestovní medicíny, že někam odjíždíte, tak my bychom to museli naplánovat tak, aby ty vakcíny byly od sebe alespoň 2 týdny a použijí jich měsíc dokonce. Takže ono jsou stanovené základní ochranné intervaly, tak to řeknu, aby se ten organismus jakoby nezatěžoval, ale teď jsem vlastně řekl, že to skutečná zátěž ani není, protože ta jedna vakcína je úplně podprahový vliv má na ten imunitní systém. A mimochodem, když se někdo očkuje do ramene, tak drtivá většina té odezvy se odehrává v mízní podpažní uzlině. A zbytek těla v podstatě se jenom tak zlehka do toho zapojuje. Existuje nějaké očkování, které nemáte? No, z těch dostupných ano, nedával jsem si ještě očkování proti pásovému oparu, protože tam ještě úplně nejsem jakoby věková indikace. To si ještě nechám na pozdější věk, to je spíš pro seniorský věk. Abyste si měl na co těšit ještě? Abych si to úplně celé nevystřílil, že? A nemám ještě očkování z těch exotických nemocí proti japonské encefalitidě. To je velmi nebezpečná nemoc, která úplně častá není, ale ona většinou je spojená s dlouhodobějším pobytem v Asii a já, když už jezdím na mise, tak většinou do Afriky, takže a tam není. Takže vlastně zatím jsem si to nedal. I když jsem byl nedávno v Thajsku a Singapuru, tak jsem to zvažoval, že už by mohl, ale ten pobyt měl dohromady 2 týdny. Byl jsem hlavně ve městech, to je hlavně nemoc venková asijského. Takže nakonec, a navíc jsem tam byl v suché sezóně, ale je to nemoc, kterou přináší komár na venkově večer. A když tam někdo nedá další pobyt, například studenti, když jedou, oni jsou taky ve městě, ale dělají si potom za dobu těch několika měsíců, co tam jsou různé výlety na venkov, tak aby se nestalo, jak se občas stává, že se nakazí touto poměrně nebezpečnou nemocí, tak by měli se radši chránit. Takže toto mi ještě zůstává snad jediné očkování z těch typických cestovatelských. Mm-hmm.
Nakolik to cestování vlastně ovlivňuje přenášení těch nemocí a jejich šíření? Velmi významně. Jednak u nás vidíte vlastně, že čím dál víc lidí si přiváží horečku dengue například. To je taky komár, přenášená nemoc, virová nákaza, kde opakovaná infekce, jsou celkem 4 typy, může vést k tomu, že ten průběh je čím dál těžší potom. Dokonce to může být, může mít projev krvácivé horečky, to znamená zvýšená teplota, krvácení, něco jako ebola v úzovkách. No a ale vidíte to i v tom, že vlastně jak cestují nejenom Češi, ale Evropané, že jsme měli za poslední rok více než 100 případů autochtonního přenosu, já hned vysvětlím, co to znamená, autochtonního přenosu v Evropě exotické nákazy. Takže ti lidé se nakazili v Evropě exotickou nemocí, bez toho, aby někam vyjeli. Jak je to možné? No to proto, že hlavně v jižní Evropě jsou přítomné zdomácněli už komáři, kteří přenášejí exotické nemoci. A když někdo se vrátí z exotické ciziny, ve svém těle přiveze toho, ten virus, toho patogena, a na něm se ten místní komár, který žije v jižním, ve Španělsku, v Portugalsku, ve Francii, v Itálii, na Balkáně, se nasaje krve, tak najednou nějakou dobu je schopen to přenést na další lidi. A takhle už nám v Evropě, hlavně v Itálii, vznikly dvě poměrně velké epidemie horečky chikungunya, což je exotická nákaza. A u jedné z nich v provincii Emilia Romana, to kolem Boloně, tam se jezdí Formule 1, tak tam byly stovky nakažených lidí, bez toho, aby jeli do exotické oblasti horečkou chikungunya, protože se to jako na dočasnou dobu endemizovalo na území vlastně té severní, severovýchodní Itálie. No a toto nám teď hrozí čím dál víc a dokonce to hrozí na čím dál rozsáhlejším území Evropy, protože ten komár tigrovaný například, Aedes albopictus, se s oteplováním posouvá čím dál severněji. Takže už jsou zálety pozorovány na našem území, dokonce už kolem Bratislavy už se údajně endemizoval, je to otázka chvilky, když bude v jižních Čechách potvrzena endemizace v jižních Čechách a asi na jižní Moravě. A potom najednou, když se vrátí cestovatel, dostane horečku a naseje se na něm ten komár, tak někdo se nakazí vlastně i na našem území bez toho, aby vůbec opustil území České republiky. Ale zatím to úplně běžné není, ale v jižní Evropě, říkám, už v loňském případě bylo více než 100 takových případů a ten počet bude přibývat. A ještě navíc se nám stala jedna věc v Evropě, a to, že se nám tady rozšířila západonilská horečka. Už jenom ten název říká, že to je původně africká nemoc, která se vyskytovala západně od Nilu. A teď se nám rozšířila přes migrující ptáky a bohužel to přenáší komár, který je u nás jako běžný, zase hlavně na té jižní Moravě. A před pár lety se stalo, že umřela starší žena, 70+, na Břeclavsku, na západonilskou horečku, bez toho, aby kamkoliv cestovala do exotické oblasti. Takže to se nám stává, ale nejenom, že k nám ty komáři a ty nemoci se posouvají z jihu na sever postupně až k nám, ale například taková klišťová encefalitida, to si myslím, že je velká zajímavost. A na to bychom neměli zapomínat, protože přece jenom víc lidí než do exotiky zůstává v Evropě a tady v okolí a chodí kempovat, splavovat různé řeky a můžou narazit na klíště. A klíště je velmi nebezpečné. Dokonce i ta malinká, ta nymfa, protože přenáší virus klíšťové encefality, na který není lék. A to je vlastně stejná skupina virů, ten virus klíšťové encefality, jako původce té horečky dengue nebo žluté zimnice. Takže ten virus útočí na centrální nervový systém, je schopen irreverzibilně, to znamená nevratně, poškodit buňku a víme dobře, že mozková buňka se nám neuživí, když nám ji něco zničí. A ty následky mohou být poměrně úplně katastrofické. No a s tím oteplováním původně byla klišťová encefalita jenom naše nemoc, tady ve střední Evropě, to znamená hlavně jižní Čechy, Bavorsko. Teď už se rozšířila do všech krajů České republiky. Jo, ještě byly kdysi historicky jeseníky, takové rizikovější, oni jsou stále, ale už to máme všude, ty klišťata. Dokonce teď nově se zjistilo, že klišťata jsou mnohem více nakažené, i ty, co jsou v městských parcích, jak boreliozou, tak klišťová encefalita, no, takže nemusíme nikam moc do lesa. Ale ty klišťata se od nás té střední Evropy, kde jako jejich vlastně původní oblast výskytu, se rozšířily s oteplováním na sever. Takže velký problém s ním má nejenom Polsko, ale už i Pobaltí a jižní Skandinávie. Jo? Protože najednou, jak se otepluje, tak se otepluje v té jižní Skandinávii a najednou jsou tam vhodné podmínky, aby ty klišťata tam byly aktivní a přezimovaly to chladné období. Jste mi teďka úplně zodpověděli několik otázek, které jsem měla nachystané. Když se teda zůstaneme teďka u těch klíšťat,
To je jedno z velmi doporučovaných očkování proti klíšťové encefalitidě. Jak se mám vlastně zachovat, když to klíště mám a nejsem očkovaná? No, proti lymské borelioze, samozřejmě klíště se musí okamžitě odstranit. U té malinké nymfičky, ta vypadá jako znamenko malinké, tak tam stačí namydlený vatový tampon a vykývat. U těch větších klíšťách dospělých, u samičky, tam potřebujeme, já mám neradí takovou, vypadá to kreditní karta, má zářez v každém rohu, různé velikosti, a vy to jenom jako do toho zářezu to klíště jakoby podeberete a vytáhnete toho kolmo nahoru, takže žádné otáčení. U pinzety totiž trošku hrozí, že ho moc zmáčknete to klíště a že ho můžete vlastně jak si oddělit hlavičku od trupu, což je hlavička. No a co se vlastně stane, když tam ta hlavička zůstane? No ona, ta hlavička tam zůstane i se slinnými žlázami, které tam jsou připojené, a v nich se nachází ten virus, takže může docházet k vylučování toho viru dál do těla, ale v zásadě, pokud ta hlavička nejde lehce odstranit, tak se nechává na místě a to tělo ji potom jakoby ohraničí samo, ono má ochranné mechanismy proti cizímu tělesu, takže to tělo si s tím poradí, ale může dojít k nákaze. No a pokud teda jsme zjistili, že máme klíště, tak to místo bychom měli pozorovat, jestli tam nevznikne, protože borelioza je častější a máme na ní lék, naštěstí, máme na to antibiotika, takže bychom měli pozorovat to místo, jestli tam nevznikne zarudnutí, ale pozor, ne zarudnutí kolem místa přisátí klištěte. Když je to malinké, plně červené, malinkaté kolečko, tak to je jenom alergická reakce na přímo na to cizí těleso. Borelioza znamená, že tam je takový útvar, takový s různě nepravidelnými okraji. Je to, říká se tomu odborně eritem, jako zarudnutí, ale ve své podstatě vidíte jenom ten periferní lem. A jeho tvar se mění, může se zvětšovat, ale mělo by být alespoň 4 cm průměr. Jo? Někdy je fakt až desítky centimetrů. Můžete to mít přes rameno i přes trup, například velké kolo. A to je tak typické pro lymskou boreliozu, že na základě toho se zahajuje antibiotická léčba i bez laboratorního vyšetření. Takže u boreliozy se musíme sledovat. Bohužel ne úplně každý to zarudnutí na kůži má. No, bohužel proto, že nás to vede hned k rychlé léčbě. Někdo se to dozví, že má boreliozu až potom, když vlastně má už nějaké větší problémy, například s kloubama nebo se srdcem a podobně. A u klíšťové encefalitidy se musíme už jenom modlit, jako bez očkování, jo? A rychle se potom nechat očkovat, pokud žádná nemoc nebude. Protože ten virus je zákeřný, není proti tomu žádná kauzální léčba, jak jsem říkal, která by léčila přímo ten virus. A potom je to otázka štěstí a náhody, jestli zanechá trvalé následky nebo ne. Takže naopak máme tady jako bezpečné účinné očkování, tak je dobré ho skutečně využít v co největší možné míře. A mimochodem máme příklad sousedního Rakouska, kde jsou taky odpůrci očkování, taky tam není úžasná proočkovanost na všechno možné, ale pokud jde o klíšťovou encefalitidu, tak na tu se očkovala skoro, aspoň jednou dávkou, skoro 90% populace rakouské. Je to tak, že třeba když jsem byla, vy jste říkal, že ta klíštěta postupují, nedávno jsem byla, dejme tomu, v Itálii a měla jsem takový ten pocit, jak tam byly travnaté parky nesekané, tak jestli mě to tam taky může jako kousnout, jestli jako je to třeba jako v té Itálii, jak se to šíří, tak je to už i v té Itálii, nebo... No, ty klíšťata s takovým hnědým zadečkem, které přenáší klíště obecné, které přenáší klíšťovou encefalitu a lymskou boreliozu, tak oni úplně nesnáší, nemají rádi jako suché horko. Takže ty suché oblasti Itálie úplně jim nevyhovují, ale zase ty trošku jemně výše položené, ne úplně vysoko, ale i trošku výš, kde je i více srážek, kde je vyšší tráva, kde je vlhko, tak tam ano. Takže v severní Itálii by bylo možné se nakazit, nicméně v jižní už se klíšťová encefalitida ani lymská borelióza nevyskytují, ale zase v těchto suchých oblastech jižní Francie, jižní Španělsko se vyskytují jiná klíšťata, které přenáší jiné nemoci. Prostě člověk neví dne ani hodiny a všude číhá nebezpečí, jak to tak ono, říkáte. Víte, tak jako žijeme neustále obklopení různými patogeny a člověk nemůže být úplně úzkostlivý, ale měl by vědět, protože někdy je prevence velmi jednoduchá. Například, tak bože můj, mám krčasy, tak si vezmu repelent a nastříkám si ty odhalené části těla, které přijdu do kontaktu s trávou, nebo samozřejmě to klíště se může zachytit i na oblečení a přelézt, takže můžu si vystříkat insekticidem i oblečení, impregnovat, anebo prostě si dám rukávy, které jsou na gumičku, jo, ponožky si dám přes spodní okraj kalhot, aby to klíště podleze a potom putuje po těle, než se přisáje. Proto ho někdy člověk najde pod spodním prádlem nebo pod paží a podobně. Takže
udělám všechna možná opatření a tím významně snížím jako riziko přenosu. Stejně tak, když jsem na dovolené někde v jižní Evropě, tak já si myslím, že málo koho napadne, že jde na večeři, tak vezmu repelen a nastříkám si, když jsem v kraťasích, nemám ponožky, tak pod stolem mě bude bodat komár a potom jako do jisté míry si zvyšuje riziko, že z toho může být i nějaká nemoc a my ty nemoci potom vidíme skutečně v nemocnicích nebo v ambulancích. Těch, co neměli to štěstí a bodle komár, který byl skutečně nakažený. Takže zase, kdyby použil repelent, tak je to prostě jednoduchá záležitost, trvá to pár vteřin a pravděpodobnost té nákazy si dramaticky snížíte. Ale musíte o tom vědět, že ty nemoci se tam vyskytují. A mimochodem v jižní Evropě jsou nemoci jako papatači, leishmanioza, krymskokonská hemoragická horečka, takže jsou tam. Jo, nejsou úplně extrémně časté, ale jako proč riskovat, hlavně když máte malé dítě nebo někoho oslabeného, dědečka, babičku už ve vyšším věku, s věkem klesá výkonnost imunity, tak prostě ať udělám to základ, ať se zaučkuji proti žloutence A tady u nás, takže logicky v jižní Evropě, ať používají repelent, tak málo stačí. Mm-hmm. Teď se zeptám na otázku, která možná není k tomu očkování tolik, ale jak jste říkal, že vás může pobodat komár, anebo i to klíště, a všichni říkají, neškrábej si to. Co se stane, když to ten člověk rozškrábe? V zásadě nic, jenom si uděláte jako defekt kůže, kde se vám může dostat nějaká jiná bakterie, že běžně jsou bakterie na kůži i v okolí, takže si narušíte kůžní kryt a teď vycházíme z toho, že už je tam jenom ten bodaný, že tam není to klíště, že byste si to klíště rozmělnila jako do té rány i s těmi všemi patogeny, ale pokud je to skutečně jenom bodanec, tak je to, mimochodem na to existuje jedna výborná věc a to vám můžu doporučit a to já vozím na cesty a je to tak čpavkové pero. Je to takové, vypadá to skutečně jako propiska, dá se to koupit normálně už dneska i v testovatelských obchodech úplně běžně na internetu to půjde sehnat a funguje to jak na žahnutí medúzou například, tak to funguje velmi dobře. Mimochodem na tu medúzu je úplně prioritně ocet na většinu druhu, ale tak funguje to i na to budnutí hmyzem a má to okamžitý, rychlý, skvělý efekt, takže to přestane svědit, dokonce ten otok se zastaví, takže jako to čpavkové pero úplně to nevoní, ale funguje to úplně skvěle na tyto věci. Říkáte čpavkové pero, ocet. Ono existuje spoustu babských rad, jak jako dělat tu prevenci proti bodancům, proti kdo ví čemu. A je to od toho, že se člověk pomaže pivem přes já nevím co. Jak koukáte na tyhle styky? To je alibi pivařů, aby byla povolena konzumace asi doma. Tak jsme v Česku, že jo? Že, ano, že pivo obsahuje vitamin B a že to odpuzuje hmyz. Na to nejsou bohužel žádná objektivní data, takže jako spíš by to asi možná radši nepřeháněl, když je úplně horko s pivem. Ale v rozumné míře klidně, tak je to rehydratace, když si dá někdo pivo, ale nemůže se spolehnout, že ho to bude chránit před komáry. K tomu skutečně nejsou ty, jak o tom mluvíme, že člověk by měl říkat to, co je medicína založená na důkazech, tak toto není. Mm-hmm. Zmínili jsme tady spoustu různých očkování, ale pak jsou tady třeba ta proti HPV virům. Jak na to koukáte? No, víte, a já bohužel žasnu, že ta proočkovanost není vyšší, tak to musím říct na úvod. My máme totiž očkování nejenom to, které je povinné, o tom jsme se už bavili, ale i takové, které jsou plně hrazené i pro děti, ale jsou nepovinné. To jsou například pneumokoky, meningokoky hned v prvním roce. To jsou všechno nemoci, které zabijí nebo tomu dítěti způsobí trvalé následky, zejména malinkatým dětem, ale i pozdější v adolescentním věku. Teď ten náš stát do toho investuje peníze, nabízí tu vakcínu zdarma. A jako co by za to dali mnoha jiných zemích, těch chudších, co to nemají v očkovacím. Jo? I na Slovensku nemají tak široký očkovací kalendář s bezplatným hrazeným očkováním jako my. A na tož v jiných zemích. A ti lidé to jakoby nevyužívají. Takže jako když se podíváte na proočkovanost proti HPV, což je v tom adolescentním věku, ono se může formálně očkovat od 9 let, hrazeno je to od vlastně trošku později v tom adolescentním věku a teď se rozšiřoval ten interval, kdy je ta vakcína zdarma. Nicméně a i pro kluky a pro holky, to taky nebývá úplně běžné, že by se v různých zemích očkovali zdarma i chlapci. U nás to tak je. A přece, když se podíváte na tu proočkovanost, tak je to, už to klesá na úroveň 60-50% pomalu. Takže to bezplatné očkování využije jenom v podstatě
jenom lehce nad polovinou té populace rodičů, když to tak řeknu, protože oni rozhodují v tom raném a dostatním věku za ty děti. A je to obrovská škoda. Ve své podstatě je to očkování proti rakovině a velká část populace má z rakoviny obavy, bojí se jí, až taková kancerofobie u části populace. Najednou máte prostředek, který z vysokou mírou jistoty té rakovině zabrání a vy ho nevyužijete. To je skutečně nepochopitelné. My se v podstatě máme jenom dvě vakcíny proti rakovině, a to je jednak HPV a jednak očkování proti virové hepatitidě B. A když už mluvíme o tom očkování, které je nepovinné, ale hrazené, to znamená, přijete k lékaři a nebo praktickému lékaři nebo do očkovacího centra a tam zaočkují bezplatně, tak potom je tady skupina vakcín, které si jak člověk na místě musí zaplatit, ale současně dostanete doklad potvrzení o tom zaplacení a vy můžete využít příspěvek v preventivním balíčku zdravotní pojišťovny a vy vlastně buď osobně nebo poštou, anebo elektronicky vlastně dodáte ten doklad o zaplacení očkování té pojišťovně a ona vám vrátí nějaký peníze. Jsou pojišťovny, které přispívají například 1000 korun ročně. A mám pocit, že to se taky úplně moc nevyužívá zatím. Mnoho lidí si to využívá každoročně, ale mnoho lidí vůbec. Takže vlastně těch svých 1000 korun tam nechají být a nevyužijí to vlastně na tu svoji vlastní ochranu. A ten stát a ta pojišťovna nám opět říká to: podívejte se, to je nemoc, která nejenom, že vám může poškodit zdraví, může vás stát život nebo vám dramaticky znížit kvalitu života, ale současně to stojí velké finance ten stát a nás jako pojišťovnu. My tomu chceme zabránit, takže raději vám zaplatíme těch 1000 korun ročně, chraňte se, abyste nebyli nemocní, protože potom ta léčba může stát stovky tisíc korun nebo možná i milion a potom následně samozřejmě, kdyby někoho invalidizovala, tak ty ztráty pro společnost jsou ještě daleko vyšší. Takže... No a co pro toho člověka, že? Přesně tak, to nemluví o tom, že ten člověk vlastně zbytečně zarizikoval. A mnoho pacientů, které znám s trvalými následky po očkování preventabilní nemoci, to znamená, že se mohli očkovat, neočkovali, se dostali tu nemoc a zůstali jim trvalé následky, mi říkali, kdybych tak mohl vrátit čas, tak já bych neváhal ani vteřinu a očkoval bych se. A toto je možná takové memento pro všechny, co se budou dívat na tento náš rozhovor, že oni ještě ten čas mají, tak je škoda to nevyužít, je zbytečně bát se nějakého pomyslného strašáka. A opět, ať se zeptají toho očkujícího lékaře, jak to má, jak se očkoval on, jak to má s vlastní rodinou a ať to udělají úplně stejně. Mimochodem těch 1000 korun nabízí teda i RBP, zdravotní pojišťovna, ale ještě když se vrátím k tomu, že říkáte, kéž bych mohl vrátit čas, udělal bych to jinak. Je možné v uvozovkách vrátit čas, pokud nás jako dítě zapomenou nebo nedají očkovat na nějakou látku, můžu si to nějak vynahradit v dospělosti? To je výborná otázka. U něčeho je to jednodušší, například u toho HPV. To se skutečně stává, že když rodiče nechají očkovat to dítě, tak ono potom už mu je 20+ a zaplatí si sama nebo sám to očkování, dejme tomu s příspěvkem pojišťovny, protože chce být chráněný a prostě rodiče to nevyužili, když to bylo zdarma v tom časovém okně. Ale ne u všeho, bohužel, no, abych to zjednodušil trošku, protože hexavakcínu nemůžeme aplikovat v pozdějším věku, nebo tak některé kombinace taky nemáme absolutní jistotu, nejsou úplně standardní ve vyšším věku, ale například ještě co se stává, a to teda jsou takové jako pro mě nepochopitelné, organizují se na Facebooku neštovicové párty, to znamená, maminka napíše, my máme doma neštovice, přijďte se nakazit. Úplně nejhorší je, když toto doporučuje jako dětský lékař prakticky, jo, tak to je úplně nepochopitelné, protože máme k dispozici vakcínu, která je jako sice živá, ale je tolerovaná velmi dobře. Dvě dávky vám dají dlouhodobou imunitu. Když máte zaočkované ty dvě dávky a potkáte se s virem, tak ten kontakt s virem na vás působí jako další očkování. Takhle geniálně je to vymýšlené, tak to funguje. Že se přirozeně imunizujete, stejně tak jako když máte očkování proti virové hepatitidě A, potkáte se s virem žloutenky, tak to na vás funguje jako booster dávka, jako posilující dávka, že vám to navýší protekci, posílí protekci. Dokonce když očkujete proti planým neštovicím, tak snižujete pravděpodobnost, že to dítě bude mít právě pásový opar později v životě někdy. No a přesto oni raději jako nechají to dítě přirozeně nakazit místo toho, aby využili tu kontrolovanou jako metodu očkování, to prověřenou vakcínou, tak to skutečně jako už to je pro mě skutečně jako něco, co je za hranou chápání a rozhodně to nepodporuji. A znovu můžu říct, já jsem si svoje dítě v druhém roce života očkoval, udělejte to stejně, je to to nejlepší, co pro to dítě můžete udělat.
A když to dítě prodělá, tak pak má tu záruku, že už to nedostane? Tu, nebo... Ano, když to dítě prodělá tu nemoc, tak má většinou dlouhodobou až doživotní imunitu, ale má určité riziko, že dostane pásový opar později v životě. Ale hlavně nevíme, co to s ním udělá. Hlavně ta nákaza, když se bavíme o nějakých potenciálních občas nežádoucích reakcích po očkování, tak po té nákaze ona nemusí probíhat mírně. To dítě má horečky. Moje vlastní neteř, tak ta měla v tom ideálním věku, takzvaném, jako 3-4 roky, tak měla vysoké horečky týden, měla tu vyrážku všude, v genitál, v puse, jako pila brčkem týden, plakala, měla, proč by to měl chtít pro vlastní dítě, tak když ho můžu uchránit před tímto. Navíc to dítě je infekční pro své okolí a to už jeden den před prvními příznaky. To znamená, to dítě ještě neví ani rodič, že to dítě je nakažené, ale už roznáší ten virus vlastně dál. Takže je to i zodpovědnost to očkování, zodpovědnost skutečně, jak jsme se o tom už bavili, i vůči svému okolí, vůči jiným dětem, vůči jejich rodinám. Ta rodina může být v rodině doma nějakého dědečka, který neštovice neprodělal a má onkologické onemocnění a může ho to stát život a podobně. Takže jako proč nevyužít něco, co v dnešní době ta medicína umí dobře odzkoušet a máme k tomu robustní data, že to funguje na obrovské části populace. A když jsme se bavili o HPV, my vidíme ty země, kde se očkování proti HPV zavedlo mezi prvními. Austrálie, Velká Británie. Jak tam brutálně klesá výskyt té nemoci. Jak klesá výskyt té rakoviny, děložního čípku a jiných sliznic, které vlastně způsobovalo, nebo kde tu rakovinu vyvolávalo to HPV, hlavně to 16-18, které jsou ve vakcíně. Ale i těch bradavic, jak to klesá, tak vidíte, jak obrovský efekt to má a na druhou stranu u nás se polovina lidí skoro nenechá zdarma očkovat své děti jenom proto, že jako věří něčemu, co se vyskytuje někde na sociálních sítích. Když to ten stát nabízí, takhle máte to bezplatně, jenom přijďte. Musíme se pokaždé nechat píchnout? Neexistují už nějaké jako ne bezkontaktní vakcíny, ale něco třeba polknout? Nebo musí to být vždycky tak bolestivé? Existuje jich pár. Máme je v České republice. Například ve formě nápoje je vakcína proti choleře. To je skutečně drink, ono to je hezký voní, tak malinový vitacit. To abych mohl pít každý den. A potom je vakcína proti břišnímu tyfu v kapslích. Proti břišnímu tyfu se očkuje tím, že polknete kapsle, 3 kapsle co druhý den, vlastně ob den. A potom je vakcína například proti chřipce, se stříká do nosu. Byla pro dětě k dispozici, tak jako nosní sprej pro dětskou populaci. A ještě u nás už se nepoužívá, ale moje generace se ještě očkovala, nebo byla očkována proti dětské obrně vlastně na lžičce do pusy. A ještě existuje jedna vakcína a to můžeme si zdůraznit, protože ta je významná v tom, že se musí očkovat v prvním půl roce života dítěte. A když se to ten rodič nedozví, tak už potom nemá možnost to korigovat dodatečným očkováním, protože po 6 měsících se už nezahajuje to očkování, po 6 měsících věku dítěte. A to je očkování proti rotavirům. Rotaviry způsobují průjmy a ta vakcína se dává kapátkem do pusy, takže není to vpich. Děti to mají rády poměrně, nedělá jim to žádný problém, jenom ne úplně každý rodič se to dozví. Někdy jim to pediatři nekomunikují proto, protože za tu vakcínu se platí a oni je nechtějí vystavovat nějakému stresu, že na to nemají a podobně. Ale podle mého názoru bychom i neměli řešit sociální zázemí lidí, ale každý bez ohledu na sociální status by měl dostat informaci, co je možné, jak je možné děti chránit a potom podle toho a se rozhodnou. A teď je velkým hitem ještě očkování v graviditě, v těhotenství, protože u černého kašle se ukazuje, že nejvnímavější jsou ty miminka první měsíce života, než jsou sami očkovány. A ty první měsíce života je mohou ochránit protilátky, které vlastně jim poskytne maminka. Takže když se očkuje maminka v 3. trimestru, tak ona si je vytvoří, předá je tomu dítěti a než to dítě samo očkováno, tak neonemocní mezi tím. A nemluví o tom, že sama maminka se tím chrání, protože když už někdo nakazil to miminko, tak to byly většinou ti nejbližší. Jo, který na ní maminka ho kojí, že ho dýchá z blízkosti nebo tatínek nebo prarodiče. Takže v západní Evropě například běžné, že nepustí prarodiče k miminku, než se očkují proti černému, přeočkují proti černému kašli, protože od dětství nebyli očkováni. No a teď je nová vakcína proti RS virům pro gravidní a jinak se v těhotenství očkuje už jenom 2 a to chřipka COVID. Mm-hmm. Páni, to je hodně různých injekcí, ale hodně různých taky i dalších způsobů.
Ale víte co, já už mám spoustu vakcín za sebou a já už jsem v podstatě, ano, teď jsem si přeočkoval černý kašel, jednou ročně si dám chřipku, ale já se očkuji tak jako jednou za půl roku, jako to už není potom, protože ty vakcíny vás chrání dlouhodobě a najednou se dostanete do fáze, kde už vymýšlíte, co byste si ještě dala, protože máte pocit, že už jste se dlouho ničím nechránila, takže teď mě možná čeká nějaké přeočkování proti klíšťové encefalitě, mi vychází po 5 letech, takže ono to zase není tak, že bych ty vakcíny dostala každou chvilku. A můžeme dojít do nějakého ideálního stavu, že už budeme všichni proočkovaní a už se nebudeme muset očkovat? No, to se ptáte opět velmi dobře, protože taková jedna nemoc je. Lidstvo se vlastně očkováním zbavilo jedné velmi zákeřné a nebezpečné nemoci a to byly pravé neštovice. Pravé neštovice se od roku 1980 oficiálně na naší planetě nevyskytují. Díky očkování vlastně ohniskovému byly eradikovány a zbavili jsme se jich jako lidstvo. Díky bohu, protože už rok na to, v 1981, se objevil AIDS. A kdyby se, nebo HIV virus způsobující AIDS, a kdyby se ty dvě nemoci potkaly, tak by nám asi zůstaly do dnešní doby a byla to naprostá katastrofa. Dlouhodobo by to nebylo léčitelné. Možná až na posledních pár dekád. Ty první dekády existence HIV AIDS by mnoho lidí umíralo na tu současnou infekci těch dvou nemocí. No a teď máme další nemoc, která je tak na obzoru a to jsou jako jednak dětská obrna, ta už se vyskytuje jenom v jednom malém ohnisku na světě v pohraničí Pákistánu a Afghánistánu, kde se válčí a když se to tam podaří dotáhnout, mimochodem tam se očkuje tou orální vakcínou do pusy, tak můžeme přestat očkovat proti dětské obrně, takže hexavakcína se nám změní na pentavakcínu. A dokud tam nepřibydala něco dalšího zase možná. Něco nového se objeví asi. Ale pozor, další nemoci, která by byla eradikovatelná, jsou spalničky. Kdyby se nějakou dobu očkovalo 95% celosvětové populace proti spalničkám, tak za pár let se přestanou vyskytovat. 95% je hranice pro kolektivní imunitu, to znamená, že to chrání těch zbylých 5%. A spalničky bychom, mohli bychom se jich zbavit, ale bohužel kvůli různým fámám na internetu a na sociálních sítích, naopak to vede k tomu, že některé země tam klesá proočkovanost a dneska v některých částech Londýna je úplně jako tristní proočkovanost, velmi smutná proočkovanost proti spalničkám a proto jsou tam epidemie v Birminghamu, například v Anglii a podobně. Takže máme různá ohniska spalniček po Evropě, kde prostě se rodiče rozhodnou neočkovat to dítě a tím pádem to místo toho, abychom to tlačili k té eradikaci, že dotáhneme to, zbavíme se té nemoci a všichni se přestanou očkovat, tak prostě ten individuální odpor vede k tomu, že tam jsou stále ohniska, že vlastně se tomu de facto teď tak trošku i vzdalujem. A ještě jedna nemoc, kterou zmíním, a to je novorozecký tetanus, ten se podařilo eradikovat nebo z mnoha zemí eliminovat díky očkování. Tak já nám všem přeju, aby se nám povedlo co nejvíce těch nemocí vymítit a abychom vlastně byli co nejméně nemocní. K tomuto očkování je, přesně tak. Děkuji moc krát za rozhovor. Naším dnešním hostem byl Rastislav Maďar. A já bych jenom ráda dodala, že RBP zdravotní pojišťovna nabízí příspěvek až 4000 korun na očkování proti HPV virům, které je určeno pro chlapce a dívky ve věku 9 až 11 let a potom 15+. Zároveň RBP nabízí také příspěvek 1000 korun na státem nehrazené očkování typu klíšťová encefalitida, meningokoky a podobně. Více informací najdete na rbp213.cz. Děkuji vám moc krát za pozornost a přeju, abyste nebyli nemocní. Zůstaňte zdraví, mějte se krásně a u příštího dílu se těším zase na viděnou a naslyšenou. Načerpejte inspiraci z rozhovorů s profesionály a zajímavými hosty. Buďte o krok napřed s RBP.